Čau, čau, já vás vítám u páté epizody na hru FIFA 18 u německé ligy Bundesligy. Mé jméno je Tom a děkuji moc za vaši podporu. Já se omlouvám, že jsem dlouho nevydal nějaké video, nějaký ten let's play, nějakou tu epizodku. Snažil jsem se, jak se to dalo, protože jsem docela makal na videu, který už si můžete podívat na mém kanálu Novinky her 2018 v měsíci červen. No a určitě brzo chystám další pokračování na měsíc červenec. Až takhle postupně až do konce tohohle roku. Tak a jdeme se na to podívat, hrajeme proti jak jinak než FC Köln. O, to bude docela problém. Já jsem měl problém V předchozí epizodě tam jsem remizoval 1-1, naštěstí teda jsem dal branku, byl jsem šťastný, teda že jsem tu branku mohl konečně dát. A tady si vezmu asi tady tyhle drezy, i když pozor, já bych to mohl dát jinak. Já bych si mohl nechat tyhle a jim dát... No. Já nevím, červený, bílý, já jsem mu bílý. A jim nechám červený, to je úplně jedno. Tady asi nic změnit nebudu. Všichni koukám šipku nahoru, že se zlepšujou, nikdo zraněnej není, takže jdeme rovnou na zápas. Tak mi držte palce, protože tento zápas bude pro mě důležitý. Remizoval jsem 1-1 a v tabulce nejsem na dobrém místě, takže tam to budu muset hodně vylepšit. Tady tu ukázku za chvilku přejdeme, jenom tenhle ten zasraný trénink, který moc nenávidím. A tady střím pořád branky, ale jdeme na to, jdeme rovnou na ten zápas. A připravený, jsem velice připravený ukázat, tento zápas by měl být můj teda. Ano, FC Köln, wow. Tak, my jsme na jakém místě? My jsme čtvrtý a my jsme na 12. místě, wow. Takže utekli mi. Musím honem to snížit, tohle je nádhera, podívejte na to, jak je to postavený, 96 Hanover, wow, logo skvělý. No, fanoušci si umí poradit, pohrát si s logem našeho týmu. Vlastně hrajeme doma, takže fanoušci budou hodně nás teďka podporovat, takže nesmím to posrat. Musím hrát dobře, bránit všechno, útočit a hlavně střílet. Dobře centrovat, no, spíš hlavně střílet a nestažit se jet až do brány, to se nevyplácí. A nevím, kdo z nás bude hrát první, vždycky jeden tým se snaží hrát, útočit hned na začátku prvním poločasu. Dát do toho teda všechno. Já bych byl radši, kdybych to byl já, prostě snažit se a hodně si nahrávat. Udělat si místečko, prostě najít, dostat se přes tu obranu, najít nějakou tu skulinku a překvapit golmana nějakou tou střelou, hlavičkou. Už je to z centru, nebo je to z rohového kopu, je to úplně jedno. A taky hlavně koukat se, právě musím sledovat, kde kdo je, abych měl ty hráče volný, nahrát jim, kde jsou volný, že jo, kde není žádná obrana jejich, abych tam mohl krásně přihrát a bez problémů teda zautočil, nebo dostal se třeba po křídle na nějaký ten centr. Tady jestli teďka budu remizovat v tomhle zápase, tak potom už nevím, jakou strategii vám zvolit na tyhle ty týmy. A to jsem ještě nenarazil na žádný dobrý, skvělý tým, jako je třeba Bayern Mnichov, nebo Leverkusen. A nebo třeba, kdo by tam ještě mohl být nějaký dobrý tým, já nevím teďka přesně který, ale jdeme na to. Jdeme se teďka věnovat teda zápasu. Máme první rozehrávku, máme balónek, můžeme si teďka chvilku takhle nahrávat pomalinku. Přihrávat a zjistit teda, jakou skulinkou se tam mám dostat. Hledám. Koukám, že brání velice dobře a teď jsem to už posral. Ale tady jsem to teďka mám zastavil, že tu přihrávku zblokoval, ale stále pořád držej balon. FC Köln snaží se udělat rychlý protiútok. Musím obsadit všechny hráče, nemůžu nikomu přihrát. Si nedostanou ke střele, protože už se tady trošku vede, už se tady mám strach. Co tady FC Köln, podívejte na to, nebezpečná střela v páté minutě. Oni se krásně přihrávají, dostanou se k bráně a na dobrou pozici dokážu právě takhle vystřelit, poslat skvělou tvrdou střelu. Ale golman
to nebyl, neměl žádný strach, že by ta střela šla do brány nebo tak, šlo to mimo, že tak, do boční sítě. Já mu věřím, že teďka bude chytat dobře a asi takhle přihrajeme, to bude nejlepší, no a pomaličku teda zkusíme se k ním dostat. Výborně, pěkná přihrávka. Zkusíme vyslat střelu. A vyslali jsme. A golman zachytil, máme rohový kop. První v tomhle zápase. Tahle střela mířila přímo na brány. Golman byl postavený. Tohle byla hračka pro něho. No. Tak jak vymyslíme tenhle roh? Chtěl by to najít nějakého hráče, který tady je. Ne, hlavně golmanovi, výborně. Teďka rychle běžím, ať můžu získat balon. Dobře. Zkusím rychlý centr, ale. A paráda, to jsem chtěl. Máme volného hráče tady. Krásně, pozor, druhá strana, tam jsem měl volnýho hráče, ale stihl obránce zastavit tuhle tu šanci týmu FC Köln. Tak máme tu druhý rohový kop z druhé strany, tentokrát. Tady ta strana, tuhle mám radši, protože tady se líp kope. Já se můžu takhle podívat, kde jsou ty hráči postavený. Ale říkám, že tady z té strany se mi dobře kope, ale tenhle ten roh byl teda hrozně zahranej. Se by nepovedlo. Krásně. Tady nabíhat hráče a zastavil nějaký protiútok. To by bylo skvělý, kdybych našel tu skulinku. Prošel by ten balon hezky. Zkusíme vyslat střelu. Ale obránce byl dobře postavený. Krásný přihrávky si dávám. Bacha, neztratím balon. Málem se stalo. Krásně, dámy a pánové, vedu 1-0. Krásná tyčka, která se zachvěla pěknou střelou. Krásně si ho tam našel, naběhnul si tam, jak měl. 1-0, vedu nad FC Köln. Balon je krásný, má tam zelený kříže nebo co to je. No a teďka budu mít peklo. Takže teďka budu bránit. A nesmím pustit útočníky balónu teda. Tam budou určitě centry, možná i střely. Ale dám do toho všechno tak, aby se nedostali k mý bráně, nebo abych zablokoval všechny střely, co pošlo na mýho golmana. A tak se to tak neútočí hrozně. Zatím se je vychutnám. Výborně. Druhá střela, dámy a pánové, a další branka. 2-0. Máme tady náskok v prvním poločase. Tak tohle jsem přesně plánoval takhle, abych zahrál. Abych první poločas teďka šel do toho tvrdě a nenechali jen tak. V
Fotograf už fotí, už zvedá foťák. No, to asi nečekali, FC Köln, že takhle zautočíme. Ale to je správný pro náš tým. Krásně si přihrávám, pěkné přihrávky. Dobře. Ne. Už jsem se nějak blbě zastavil. Se mi stačilo přihrát, ale zase stále mám balón. Hrál jsem ho nazpět. Máme auty. Žádný hráč mi nenabíhá, tyhle, to je v prdeli. Bacha teďka. Rychlej proti to, jak jsem říkal, už začínají nabírat otáčky. A je to 2-1. Já to věděl. Dobře, mu ten centr sedl přímo na hlavu. A to je teprve první poločas a už padly 3 branky. Jsem zdravý, kolik padne branek ve druhém poločase. Kluci. Ale chyba. A 2-2. Offside to nebyl. No nic no, začínáme od začátku. Dva góly dal v Bundeslize zatím. Ale. A dobře gol mám. To si zase říká, že tam je další branka. Tě.
Tak jejich první rohový kop. 4 minuty nastavil rozhodčí. To uteče jak voda. Jsem ho našel. Gourmet Center. Škoda. Asi se už nic nestane. Pozor, ještě je tu jedna šance. Ne, není. Tamhle se válí hráč. Freiburku. Ale nic jsem neproved. Tak, je tu konec prvního poločasu. 2-2. Budeme pokračovat ve hře. Dát branku. Když si nedáme branku, tak to bude velice těžké do konce zápasu. A oni se budou teďka taky snažit. Jdeme na druhou stranu. Krásně, můžeme. Ale to bylo centru úplně na hovno. Tam rozhrávat roh. Tak budeme poprvé střídat. Už v 51. minutě. Karaman jde do hry. Centr. Neděli 15:30. Další zápas, jo. Kurňa, tak to jsem posral. Balon byl můj. Byla moje chyba. Hezký gol mám. Výborně. Oh, tak tohle měla být branka. První střídání je taky FC Köln. Ne, on tady nabíhal a to je chyba, chyba. A druhý střídání. Harnik. Přijde do hry Martin Harnik a ten myslím, že v minulém zápase dal branku.
když to srovnal. Ke konci. Krásně, pocit v klidu. Musíme vyslat střelu a zase vedle brány, vedle tyčky to proletělo. Moc nechybělo, ale. Šedesátá osmá minuta nám běží. Stále 2-2. Dáš si další remíza, tak já už se picnu, já už nevím, jak mám hrát jinak. Fanoušci tleskají. Neprošla tahle přihrávka, ale už myslel jsem to dobře. Hezky. Tohle byly fauly, on tam šel s kluzem, se jim umí jako hnusně docela. Žádný fauly, jo. Rozhodčí je teda velký kundolap, ale nevadí. Kurňa. 10 minut do konce. Tak, poslední střídání u nás. Pojď, kamaráde. Ty vole, tam skákal. Kurva.
to není možný. Další obrovská šance. Hroch. Buď anebo teď. Nebo zase bude remíza. Další remíza. Zase připsat si další remízu, ty vole. Dámy a pánové, je tam! Krásný gol! Až golman porazil svého hráče, tam svalil. Konečně, tyjo. A nešel prostřelit, snažil jsem se. Tři minuty na stavě rozhodčí. Fanoušci jak pískají. Je tu konec a my máme 3 body. Byly to obrovské nervy, vedli jsme 2-0, nakonec to srovnali v prvním poločase na 2-2 a ve druhém poločase jsme dali na 3-2. Ke konci prvního poločasu, jak to mohli srovnat, vedli jsme 2-0 a oni to vyrovnali, to prostě člověk nepochopí. Tyjo. Byly to obrovské nervy, zvládli jsme to dobře. Tak a hned se podíváme na tabulku Bundesligy. Na jakém místě jsme se umístili v tabulce. Jsme šli teďka hodně vysoko, tak na 5. místo jsme mohli jít. Au, to nebude 5. místo, tam je pořád FC Köln. No, jsme 6. Máme 8 bodů. Ok, to dobrý, to ještě se dá. Tak. Pro dnešek to bude vše, ukončíme tuto epizodu, tuhle 5. epizodu, nezapomeňte like, nezapomeňte taky odběr, rozhodně odběr, když ještě mě neodebíráte, budu velice rád za každý odběr a pokud se vám to nelíbí, tak dejte dislike, ale vím, že dislike se moc neobjeví a jinak děkuju moc všem a uvidíme se u dalšího let's play a u další epizodky, mějte se moc hezky a nazdar, čaues!